Tak co, Mate, stěžíš se? Jo. Jedeme všichni? Jo, na výlet. Jedeme na výlet. Tak dělejte, to stýcháme. No, dělejte. Nelinko, usmívej se. Já tě totiž natáčím. Ne, já ji nepotřebuju. Už mě Zdenek namazal. Opravdu jsem mu ji namazal. Jo. Tak, pozor. Sezame, otevři se. Sezame, otevři se. Aha. Máma první. Jezdí jako čerta, to je pravda. Tak jeden! Hurá! Jeď! Ahoj, teto! Ahoj! Jo, tady je jídelna. Jo. Holky, pozor, ať vás něco nepřijede. Se moc nesmí. Jedem, hurá! Malinko, pozor na auta. Pozor, tak, strávně. Pouknout se, jestli je to všechno v pořádku. A ne, ne. Jo. To bude sranda, až se maminka namázne. Bude za chvilku. To víme. Dlouho čekat nebudeme. Teď to bude natýnavý. Pozor. Pozor tunel. Venku. Pozor na hlavu. Jo, dobrý. Jo, to je taky dobrý. Takže se za hlavu načí. Já to vidím. Já vidím, že to vidíš. Jsi totiž chytrý kluk. Chytrý ti pořád nadávám. Je to pravda? No píšou to někdy. Stěžujou si, že prý jsi sám někde drzej. Co ty na to? Nekecej a jeď. No. Teď to říkám, že jsi pěkně drzej. Už se za tu hlavu nemusíš držet. Já radši, když jedu s tebou na kole a nemám helmu, tak se radši držím za hlavu, víš? Šárko. No? Kontroluj, se to natáčí ten brdec. Počkej, spadnu. Jo, dobře. No, spadneš. A o tom to je, ne? Celý výlet. Děkuju. Celý výlet čeká, ne? Až Šárka spadne. Malinká kotrní. No jo. A kolega, ten má helnu. No jo. Jak to, že nedáš Denku helnu? Jo, já už jen. Jak to víš? Na tuto velkou hlavu helnu nenaj, že jo? Bej tebou, tak o té hlavě radši pomlčím. Proto si ji taky držím. Hm.
musím říct, že tady je to krásný. To jo teda. Jo. Ahoj. Jsme šestajujících. Kde? Šestajujice. To tady krásný. Pozor, horky. Ale tady jsou židličky tři, podívej, červená. Je, zeleněčka. Bílá a modrá. Co koukáš? Já jenom koukám, jestli se dobře natáčíš. Já se natáčím vždycky dobře. To s tím tvojím odličením je to horší. Děkuju. Není zač. Ale dobrý. Akorát ten moula furt něco říká. Matýsku se natáčí, jo? Jo. Pořád se něco děje. Matýsku, dobrý. Jo, jo. Slyšíš mě? Jo, slyším. A vidíš mě? Taky. Tak já ti zamávám. Jo, já tě vidím, už jen naváš. No. Tak, ty jsi hračička. Tam je komba. Se mnou. Komba. A je hodně daleko. Jo. Jo, jo. Jde vidět. Komba. Já se to dám. Jo, můžeš. Ale dali, dívej se. Je. Je kačenky, hele tady. Jednoli kačenky. Je. Yeah. No jo. Kačenky. Máme nějakou kačenka, protože kačenky. Matyska má kačenka, protože Matysek má kačenky rád. Jo, já mám kačenky rád. Jak se to tady? Pozor, pozor, pozor. Alinko, díky. Nelinko, a teď celou po pravé straně, jasný? Ne, Nelinko, takhle nemůžeš, musíš doprava. Tak, ano, tady jezdí hodně kola, jasný? Jasný! Hele, jak se jmenuje ta řeka tady ta? Benátky nad jezerou. Kdyby to byla jezera, nebo Labe, já nevím, nikomu se musím zeptat. No jo, tak se zeptej v Google. Já bych řekl, že to bude... Člověče, nevím, co to je. Nelinko, jeď! Člověče, to je narazíne.